bitch. God! Yeah. Oh! Červená kam. Dřevna, pojď, hned první. To je nádhera. Já budu natáčet tebe, fiky. Honga? Jo. Plnej počet. Honga. Těžký, těžký teď. Zkus od břebínka. Aj. Málo. Kousíček. Málo. Je to na tobě, brachu. Krása. Nádhera. Bitch. Honga. Dobrý byl, ne? Jo. Kopej s tím. To je tvoje vzdálenost, Ciky, teď. Jo. No jo. Škoda. Olas. Fouka. Píče. Fouká, vole. Červená, kam. Je to red card. Siki. Jo! Prodal jsem to tady, Niko! Gratuluji. No. Kongratuluji. Já, thank you. Wow! Viktorka! Viktorka! Viktorka!